Hlavní téma dnešní peněženky bude fotbal, tak se nejprve pojďme podívat na to, kde bere peníze první fotbalová liga. Společnost Šance platí 260 milionů korun ročně za to, že soutěž nese její název. o TV platí 300 milionů za vysílací práva, následuje společnost Betano, ta platí 130 milionů za streaming a v tomto případě kontrakt platí 5 let. Pojďme se ještě podívat, kdo bude mým dnešním hostem. Bude to generální ředitel aktuálně nejúspěšnějšího fotbalového klubu, tedy fotbalového klubu Sparta, Praha Tomáš Křivda. A tady už jsou klíčové otázky pro dnešní vysílání. Bude mít Sparta nový stadion, tak to bude jedna z nich. Jaké jsou hospodářské výsledky klubu, jak Sparta hospodaří? No jak vypadá takový den generálního ředitele? I na to se budu ptát. Tak pojďme na to. můj host už je tady se mnou ve studiu Tomáš Křivda, generální ředitel fotbalového klubu AC Sparta Praha. Já vás tady vítám, pěkný večer. Dobrý podvečer. Tak pane Křivdo, Sparta má za sebou návrat do ligy mistrů, obhajobu titulu výhru v Molkapu, tak to je asi tak ten základní souhrn uplynulého roku. Vy jste rok a něco aktuálně ředitelem fotbalové Sparty, tak jaký rok to byl na letné pro vás? byl to rok... Úžasný, sportovně velmi úspěšný, což je u sportovního klubu ten základ. A já mám velkou radost, že jsme jako Sparta se vrátili zpátky do Ligy mistrů a, a že naši fanoušci mají být právem, na co hrdí. Hmm. K tomuto momentu se tady váže jedno momentum, my prozradíme, je to naušnice, kterou možná diváci teď uvidí na svých obrazovkách. Povíte nám k ní víc? Tak je to určitá součást, dá se říct, takové sásky celého vedení klubu, kdy jsme se dohodli, že v případě postupu do Ligy mistrů tato náušnice nás bude několik týdnů zdobit. Takže se to týká i mě. Napadá mě jméno jako Tomáš Rosický a další. Ano, Tomáš Rosický, Tomáš Sivok, František Čupra, další kolegové z toho nejužšího vedení klubu. Takže naši kolegové, zaměstnanci z party z nás mají velkou radost. Tak hezky se tady vykla. Mimochodem, ta naušnice se netýká vašeho majitele, miliardáře Daniela Křetinského. Zatím ne, ale máme pro něj také jednu připravenou. Pojďme zpět ještě k těm úspěchům, řekněme, loňského i současného roku. Právě váš zmiňovaný majitel Daniel Křetínský tvrdí, že nechce, aby to znělo arrogantně, ale že peníze nejsou ta stránka, která ho v případě fotbalu, jeho fotbalového klubu trápí. Přesto dá se říct, se klubu ulevilo i ekonomicky teď po sérii těch zmiňovaných úspěchů. Rozhodně ano. Samozřejmě pro nás je ta stabilita, kterou nám poskytují naši akcionáři, velmi důležitá. Umožňuje nám investovat v rámci klubu i v letech, kdy se nám třeba sportovně tolik nedaří. Ale ve chvíli, kdy máte ten sportovní úspěch, máte i ten úspěch v rámci komerční sféry fungování fotbalového klubu, tak nám to pomáhá ještě k větší stabilitě a pomáhá nám to jednodušeji investovat například do klubového zázemí. Takže v tomto případě musím, musím přiznat, že to poslední období nám dělá radost a jsme velmi spokojeni. Tak já se mluvám, že budu chtít, abyste byl konkrétní, protože diváci se rádi dívají tady do peněženek v případě tohoto pořadu. Tak je Sparta v červených nebo černých číslech? Já v tuto chvíli za tu minulou úplnou sezónu ještě nemohu být konkrétní, protože my ještě jsme před auditovanými výsledky a před valnou hromadou a před valnou hromadou nikdy ty výsledky nekomentujeme ale když to porovnám s předcházejícími obdobími, kdy jsme například nehráli evropské poháry, tak rozhodně ten výsledek hospodaření bude výrazně lepší. No a vůbec se nemusíme bavit o tom, jaká bude letošní sezóna, protože účast v Lize mistrů sebou nese velké prize money od UEFI, od pořadatelé té soutěže, takže letošní výsledky budou rozhodně ještě lepší a věřím, že celkově fungování klubu a bude na ještě v lepší kondici, než bylo historicky. Když jsme tady pod tou finanční pokličkou, co dalšího rozhoduje o té, řekněme, finanční rozvaze, dokážu si představit, že v tom hraje určitou roli návštěvnost jednotlivých, jednotlivých zápasů. Vy jste měli 38 vyprodaných posledních zápasů v té sezóně v loňském roce, tak co dál, co víc? Ten rozpočet klubu se skládá z několika oblastí. Jedna oblast je právě a to Prize z evropských pohárů, které pro kluby našeho typu ve střední Evropě hraje opravdu významnou roli, ať už hrajete konferenční ligu, Evropskou ligu, nebo potom tu nejprestiznější soutěž ligu mistrů. Tak rozhodně to je významná součást toho rozpočtu a fungování klubu, ale tím, že to je poměrně nejistá část, protože vy se musíte sportovně kvalifikovat do, do této soutěže, tak samozřejmě tím vaším úkolem je. Ten rozpočet poskládat z dalších zdrojů. V našem případě ten, ten základ je právě příjmy z komerční oblasti, kdy jste zmínila správně 38 vyprodaných utkání v řadě domácích vyprodaných utkání v řadě, kdy ty příjmy ze vstupného a souvisejících služeb v našem případě tvoří přibližně 20% toho rozpočtu klubu, případně toho provozního obratu, kde to je ještě více. Vedle toho máme příjmy z reklamy, z prodeje VIP hospitality, to jsou ten partnerský půl, který tvoříme v našem klubu a samozřejmě příjmy z prodeje televizních práv, které zde byly před malou chvíli zmíněny, které pro kluby v České lize a taktéž významně narostly v posledním roce. Tak děkuji za ten pohled Já teď odlehčím, když se Sparta po 19 letech vrátila do ligy mistrů. Otevírali se vám ta těžká vrata letenského stadionu o něco lehčí? Uh, já musím říct, že především z pohledu té sportovní prestiže a to, jakým způsobem budujeme klub, jak se posouváme sportovně krok za krokem, tak pro nás to byl ten důležitý další krok, který nám vlastně potvrdil to, že se jako klub, že jsme na správné cestě. My jsme nejdřív a možná už Stofanou ani nespomenu, my jsme před třemi lety ani nehráli základní skupinu Evropské ligy nebo Evropské konferenční ligy, pak jsme vyhráli titul po devíti letech, následně v loňské sezóně jsme bohužel v tom třetím předkole ligy mistrů vypadli po penaltách se v jako ale úspěšně jsme se etablovali v Evropské lize. A letos kdy jsme navázali vlastně tím dublem, což už jste zmiňovala a vítězství Molkapu a v, lize mistru, v České lize, tak jsme se následně posunuli, že jsme zvládli tu kvalifikaci ligy mistrů. Takže to je to první, kdy ano, spadlo z nás vlastně ta tíha tého dlouhého období, kdy jsme ligu mistrů nehráli. A samozřejmě ty finanční prostředky, o kterých se dnes bavíme v rámci toho sportovního prize které, které máme od UEFI, kdy dnes jsme již na částce i díky vítězství minulém týdnu 26 milionů euro. Tak musím říct, že to plánování rozpočtu a plánování investic bude jednodušší. Otevírá nám to určité možnosti třeba realizovat projekty, které jsme zatím měli u ledu, že budou muset ještě počkat, nebyly tak prioritizovány, ale na Spartě... Upřímně se nic nemění. Uh, úplně stejně budeme schvalovat ty projekty, díváme se na vše uh, velmi, velmi uh, střídmým pohledem a zvažujeme každou investici. Tak teď se budu ptát jako like, ale napadá mě, nakolik se vám otevírá širší pole pro nákup případně nových hráčů nebo výměnu hráčů? Uh, tak uh, ta přestupová strategie, je to zapravě bych řekl, že to je primárně starost Tomáše Rosického, našeho uh, sportovního ředitele ale my rozhodně nemůžeme hrát nějaké dostihy z kluby z západní Evropy, kde přeci jenom stále ty rozpočty těch klubů jsou na významně vyšší úrovni. Když se podíváte na to, kolik inkasují z televizních práv kluby Premier League, kluby La Ligi ve Španělsku nebo německé Bundesligy, tak tam pořád nejsme konkurenceschopní ale samozřejmě nám to dává určitou možnost, kdy se postupně posouváme s tím limitem, za jakých podmínek jsme schopni nakupovat hráče. To znamená, ano, i Tomášovi Rosickému se trošku uvolňují více ruce a je to znát i na těch přestupech, které jsme realizovali třeba před několika týdny, kdy k nám přišel útočník Albion Rahmany za pro nás poměrně dost významnou částku. A předpokládám, že vy držíte tu finanční kasu. A ne, máme od toho velmi schopného a přísného finančního ředitele. Proč se ptám? Četla jsem rozhovor s vaším majitelem Danielem Přednickým, mimochodem na platformě Sparta TV. On popisuje, že vlastně v tomto rámci se musíte držet pravidlo tzv. fair play, které určuje UEFA. Tak jak těžké je tohle kritérium kontrolovat? Tak je to tak, že ta pravidla financial fair play se od aktuálního cyklu změnila na takzvanou takzvané financial sustainability, kde pro nás pořád nám to dává určité limity, ale ta pravidla již nejsou tak přísná pro menší kluby našeho rázu, jako bylo financial fair play, ale rozhodně je to tak, že my nemůžeme bezhlavě rozhazovat finance a nakupovat za přemrštěné částky hráče a případně jim dávat přemrštěné částky na jejich odměnách. Je to tak, že musíme hospodárně nakládat s těmi prostředky nejenom vůči UEFA, ale také vůči našim akcionářům. A pan Křižnický to popisuje tak, že už je to v tuto chvíli víceméně handicap. Tak osvětlíte mi to. A... Ono už to tak úplně, úplně, není. My tím, že jsme úspěšní jak právě na té komerční bázi, tak na bázi těch sportovních úspěchů a daří se nám dnes přivádět hráče, které následně prodáváme. My jsme v posledních letech realizovali velmi úspěšné transfery hráčů, ať už zmíním Ladislava Krejčího, a mladšího a Tomáše Čvančaru, Davida Hanska nebo Adama Hloška, tak to jsou všechno transfery, které následně ty peníze jsme mohli investovat do nových příchodů do nových posil a vlastně to jsou finance, které jsme využili na nákup hvězd, dnešních hvězd ligy, ať už je to Lukáš Raslín, Velko Birmančevič, Pítr Vindál, z Gerserence na další, nebo zmiňovaný Albion Rahmany. Takže my dokážeme dnes generovat na tom takzvaném transferovém saldu, to znamená tom, kolik vydáme za posily a za kolik je naopak prodáváme ty naše hráče, tak se nám daří být velmi úspěšní a díky tomu můžeme investovat stále vyšší částky do našich posil. Jak moc se na tomto poli potkáváte s vaším vyzývatelem Rivalem? Pochopitelně mám na mysli konkurenční klub Slávia, který taktéž patří jednomu českému miliardářovi, je to Pavel Tykač, a můžeme zmínit. Jak, jak často soupeříte o hráče? Uh. Tady si myslím, že je vidět i z pohledu transferové politiky obou dvou klubů, že příliš často nesoupeříme. My se v posledních letech hodně zaměřujeme na scouting hráčů v zahraničí, kdy přivádíme hráče, kteří třeba ještě z našeho pohledu nedosáhli toho vrchu, toho svého potenciálu. Já bych nechtěl úplně hodnotit tu transferovou politiku Slávie Praha. My jdeme naší vlastní cestou a a věřím, že jsme v ní úspěšní, což dokazují právě ty výkony těch posil na Trávníku a to, jakým způsobem celkově se jako klub sportovně posouváme. Pojďme zase trochu odlehčit. Mě zajímá, jak vypadá takový váš běžný den na Spartě. A, tak on možná z pohledu fanoušků bude trošku nudný, poněvadž se skládá ze spousty porad s, kolegu, s kolegy, kdy procházíme, jak běžná provozní témata, tak právě třeba plánované investice, ať už do našeho stadionu nebo do tréninkového centra na Strahově. V tuto chvíli třeba aktuálně mě poměrně dost vytěžují i další projekty, jako je vybudování akademie žen a nového zázemí pro akademii žen na Proseku nebo právě našimi fanouškami, našimi fanoušky dlouho vzývaný nový stadion. Jak moc zasahuje do takového běžného dne Daniel Křetínský? Omlouvám se, že tady stále skloňuje jeho jméno, přesto je ten klub s ním velmi spjatý. Přiznám se, že vůbec. Daniel Křetínský v současné době do provozních záležitostí klubu nezasahuje vůbec. My máme v klubu zástupce našich akcionářů a tím je František Čupr, můj předchůdce v roli generálního ředitele, který nezastává zastává pozici výkonného místo předsedy představenstva. A Daniel Křetinský je v kontaktu především s ním a řeší spolu především tu sportovní stránku. V tom běžném provozu, který já mám primárně na starosti, ten běžný chod klubu, tak do něj Daniel Křetinský prakticky nezasahuje a pouze je informován o těch zásadních rozhodnutích. A řešíme na úrovni představenstva velké investice, investiční projekty. A vaše práce, respektive fotbalový klub, není jen o té herní strategii, je to rozhodně i strategie manažerská, tak jak často se vedení sparty schází? Tak já musím říct, že my jako ten top management se scházíme v podstatě, dá se říct, skoro na denní bázi při dílčích projektech, protože třeba právě se zmíněným Františkem Čuprem nebo Jakubem Urbaníkem přímo sdílím kancelář, tak, aby jsme tu komunikaci měli co nejflexibilnější, nejpružnější s tím, že přímo vedle kancelář má sportovní ředitel Tomáš Rosický s dalším členem představenstva Petrem Hrdličkou. Takže my jsme v tomto poměrně flexibilní a když máme nějaká témata, tak jsme schopni se sejít opravdu velmi rychle. Hmm. Jedna pochvala tady směřovala ze zmiňovaného rozhovoru pro Sparta TV od Daniela Křetinského. Budu citovat. Na obou titulech mají jednoznačnou zásluhu fanoušci. Loni, kdyby jejich podpora nebyla, titul nemáme vůbec, ale to by to bylo mnohem těžší. Dá se říct, že Spartě se daří viditelně pracovat tady s PR a s marketingem, tak jak to vidíte v nárůstu fanoušků za poslední roky? ten vývoj za poslední roky je neuvěřitelný. My jsme dlouhodobě díky marketingové práci a, public relations rostli o 10-15% v průměrné návštěvnosti, v prodejích vstupenek, v prodeji merchandisingu, to jsou ty suvenýry fanouškovské ale poslední uh, tři roky jsou opravdu nárůst o uh, vyšší desítky procent, uh, až třeba uh, na dvojnásobek v prodeji replik drezu nebo našich drezů, protože my už dneska prodáváme drezy, které jsou originály, ve kterých hrají hráči. A uh, v tom jsme se opravdu významně posunuli. Celkově komunita Sparta je mnohem silnější a jednotnější, než byla v předchozích letech a uh, i ode mě tady tím směřují dík našim fanouškům, protože atmosféra, kterou dokáží vytvořit nejenom na domácích zápasech, ale na těch venkovních opravdu hráčům pomáhá a posouvá je k těm sportovním výsledkům. Takže já Naprosto souhlasím s Danielem Přetínským, že opravdu ten titul před dvěma lety byl fanoušků a opravdu i ta podpora fanoušků je pro nás extrémně důležitá. a díky nim jsme třeba úspěšní v těch evropských pohárech a posouváme se dál. A... Tady ještě nevíte, co bude následovat, no. na ale napadlo mě ten objem. Je to vždycky nutně dobrá věc? Ten objem fanoušků? Rozhodně ano, protože my se dnes třeba bavíme o novém stadionu, který by měl mít přibližně dvojnásobnou kapacitu oproti stávajícímu. A samozřejmě logická otázka by byla, jakým způsobem chcete vyprodávat ten velký stadion, když dnes vyprodáváte teda ten malý, ale vy budete na dvojnásobek. A já musím říct, že my dneska mám, dnes máme prodáno 10 000 permanentek. A vlastně do budoucna se uh, uchází o permanentku, máme v tuto chvíli na waiting listu 17 000 fanoušků, kteří by si permanentku chtěli koupit. Pokud bychom dnes dostavili ten nový stadion a měli na něm začít hrát, tak si doufám říct, že v současné chvíli bychom je dokázali vyprodat. A tam já tedy na vás navážu, protože to vypadá, že jedna z největších investic Sparta už se uzavřela letos na jaře. Vy jste vyjednali podmínky pro postavení stadionu na Strahově. Jaké je to tedy fázi? Tak my jsme v současné době ve fázi přípravu přípravy smlouvy, realizační smlouvy s fotbalovou asociací České republiky. My jsme v tom květnu získali souhlas valné hromady fačer těch delegátů k tomu, respektive získal to, získal to výkonný výbor fačer podepsat s námi smlouvu, takže my teď tu smlouvu připravujeme ve spolupráci s Deloitte, což je ve finále poradce a advokátní kancelář, která je na straně fotbalové asociace. Já věřím, že se nám podaří v průběhu letošního roku ještě do konce roku ten návrh smlouvy připravit do podoby ke schválení výkonným výborem, tak abychom smlouvu měli podepsánu. A paralelně probíhají zasedání komise pro rozvoj Strahova, kde já jsem členem za, za Spartu. Je to komise, která vznikla na magistrátu hlavního města Prahy. A řešíme... Jak s hlavním městem Praha, tak se zástupci Prahy 6. Ty další kroky, které budou muset následovat tomu, abychom získali stavební povolení, protože to bude to náročné, ale já bych jenom rád připomněl, že my chceme stavět stadion na místě kde již stojí stadion a kde historicky stával stadion, kde třeba se odehrálo derby Sparta Slávie s historicky nejvyšší návštěvností přes 50 tisíc diváků. Takže to není nic nového a věřím, že všemi těmi procesy povolovacími dokážeme projít rychle, abychom co nejdříve hráli na novém stadionu. A ta podpora fanoušků tam zjevně také je? A rozhodně ano a byť... To je takové třeskavé téma, protože i naši fanoušci si přezdívají letenští a Sparta je dlouhodobě zpěta s letnou, tak pro nás a pro naše fanoušky už dnes ten zájem, který významně přesahuje kapacitu stávajícího stadionu a i tak kvalita těch služeb na stávajícím stadionu jednoznačně směřuje k výstavbě nového a získáváme tu podporu ke stavbě nového. A jak vyřešíte tu slovní říčku v Strahovští? to bych nechal na našich fanoušcích, protože s tou přezdívkou letenčtí přišli oni sami a my jim rozhodně nebudeme navrhovat, jak by se měli jmenovat po přestěhování na případný nový stadion. Tak ještě jednou k otázce, která patří tady do naší peněženky. Ta výstava bude stát miliardy, 4,5 miliardy pouze na výstavbu dalších 1,7 miliard podle odhadu zaplatíte právě fotbalové asociaci. Jak a z čeho budete ten projekt financovat? Tak tady se právě projevuje ta obrovská síla našich akcionářů, a naši akcionáři jednoznačně stojí za klubem a vědí, že klub sám by si nemohl podobnou investici dovolit a tudíž uh, oni garantují to ty prostředky finanční, které potřebujeme na výstavbu stadionu. Takže tady já musím poděkovat našim akcionářům, kteří jednoznačně chtějí dále rozvíjet Spartu, aby byla ještě silnější, aby byla konkurenceschopnější uh, nejenom v Čechách, ale na tom evropském poli především a jsou připraveni financovat tuto výstavbu. V těch podmínkách podle toho, co je mediálně dostupné, stojí, že ten areál budete využívat 30 let, ale otázka zní, kde ho začnete využívat? A, tak i ty podmínky soutěže jsou nastaveny tak, že vlastně ve chvíli, kdy získáme veškerá povolení pro výstavbu, tak začneme hradit tzv. stavební plat. A já věřím, že bychom se mohli k této metě dostat někdy v horizontu příštích 5 až 6 let, kdy bychom chtěli získat veškerá povolení a zahájit výstavbu, kterou očekáváme, že by měla trvat maximálně dva roky, tak Přál bych 2033, si, jsme, 33, dobře. jsme uh, v sezóně 32, 2032 nebo v letech 2032-2033 hráli první utkání. Samozřejmě je to velmi ambiciozní pohled, když se podíváte na to, jak dlouho trvá uh, třeba v Praze uh, povolit výstavbu bytového domu, uh, ale já věřím, že uh, i Praha a hlavní město Praha si uvědomuje, jak vlastně velký handicap je, že podobná top sportovní infrastruktura zde v Čechách a především v Praze, která je metropole Česká a zároveň je to jedno z nejvýznamnějších měst a nejbohatších měst v celé Evropské unii. Tak nám tato top infrastruktura chybí, takže věříme, že nás v tom ta samozpráva podpoří a že veškeré ty schvalovací procesy půjdou co nejrychleji, to bude možné. Pochopitelně se nabízí otázka fotbalových fanoušků, zda ten stadion bude fungovat i jako národní nebo bude sloužit reprezentačnímu týmu. A to už bylo soutěže, součástí té soutěže. Je to tak, že Fotbalová asociace České republiky má právo. Po dobu těch 30 let využívat stadion i pro utkání a reprezentace. Je samozřejmě zcela na ní, jestli to právo bude využívat nebo nebude. A my tu možnost v té budoucí smlouvě, kterou nyní připravujeme, garantujeme. Zavázali jsme se k tomu v rámci té soutěže, ale bude to rozhodně na rozhodnutí fotbalové asociace jej bude chtít využívat i pro ta utkání. Já předpokládám, že ano, ve chvíli, kdy budeme hrát se zajímavými soupeři, kde půjde opravdu o kapacitu a podobně velký stadion by v České republice chyběl, tak očekávám, že fotbalová asociace tuto možnost využije. Vrátím se ještě k fanouškům, vrátím se i k tomu trpkému okamžiku, který zmínil Daniel Křetínský. Zase budu citovat. Schopnost fanoušků rozložit klub a přispět ke špatným výsledkům může být velká, tak jak se tohle koriguje? Tak je to velmi složité, ale je to především o komunikaci. Je to o komunikaci s různými fanouškovskými skupinami i komunikaci obecně k veřejnosti, kdy musíte vysvětlovat a chcete vysvětlovat jednotlivé kroky, které jako klub děláte, vysvětlovat ty důvody, argumentovat. Takže ta komunikace je to nejdůležitější a ta komunikace i vlastně předcházela tomu úspěšnému období, které dnes zažíváme my se pravidelně potkáváme s fanoušky i my jako vedení a především ve chvíli, kdy byly různé krizové okamžiky a zažili jsme ji za poslední dva roky, tak komunikujeme s fanoušky a řešíme ty problémy a vysvětlujeme jim ten náš pohled na věc a vlastně argumentujeme, proč třeba některé věci, které oni by si představovali, nejsou možné a nebo naopak vnímáme tu jejich zpětnou vazbu, co oni by si přáli. Protože ono samozřejmě let, namítne, že Sparta stále jedním z klubů, který pravidelně za fanoušky platí, pokud tak máte pocit, že se ta komunikace opravdu hýbe tím směrem, kterým chcete? Určitě ano, ono se významně změnilo vůbec a celkově ta kultura na fotbalových stadionech, a ta atmosféra je dnes mnohem pozitivnější. A obecně fanoušci primárně podporují svůj tým. A když se podíváte na statistiku různých výtržností a podobně, tak se to opravdu snižuje. A když se podíváte na tribuny stadionů a především na ten spartianský, tak uvidíte velké množství žen, který chodí přibližně až 20 z návštěvníků stadionu a obrovské množství dětí. Tak. Takže v tomto ta situace je mnohem lepší, než historie bývala. Slova Tomáše Křivdy, generálního ředitele fotbalové Sparty, děkuji vám za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Na vám díky, že jste se dívali z peněženky, je to vše a bude tady zase zítra. Na viděnou.